Ve 12 budeme v planejím, nejdý ve 12, takže máme moře času, skutečně si se hodnotou. A tam zase můžeme jít dvouma cestama. Já už tam byla někdo. Buď po cyklostezce, nebo přes tu svatou Anu spodem okolo rybníka, to je krásná procházka. Je bude napsáno, jak se to jmenuje. To je pravda. Tady, no. Tak. Jak to bude teplo? No, počkej, musíme vydržet chvíli. Já nesmím moc na sluníčko, jako připálený uši. Ale chceš to tam dát opravdu na tu čepici? Uklidni se. Tak jdeme pomalu. Já, že bych ti pomohla, jo? Na to jsem už koukala na Bělči. To jdeš přes. No, kde skončilo mže? Tady je mže ještě. Tady ještě mže. Ta zelená kam vede? Do Tachova. Tachova. Jo, do Tachova. To je 14 km jenom. No, tak to jdeme do toho, do paní. A jezdí si kam chce. On má radši plzeňáky. On má tou kamaráda, jo. A tady jeden pařec okolo, který ho dostou kopřivy, tak ho tady nechci mít, že jo? To je jedno. Kopřiva je léčivá. Co může udělat lépe, uděláme lépe. Kopřiva je léčivá. Po druhý už si nesáhne. To je zdravý popálit se tady. Já to vím, já jsem byl popálen mnohokrát, ale dneska ty lidi to vidí jinak, jo. Tady ta budova a tady byly chaty. No, ale my jsme byli v budově. Velká budova to byla. Tady ta, to je tady ta. No. To bude za 50. Za 50. To taky malá, ne? Kolik vám ani není, ne? To tady nemohlo. Ježišmarja, děkuju, děkuju, ale... Jo. Ale ty hodiny tady bude, no, no. Tak se budeme tady nahoru, tak tam ta představě zase dům, tak... Jdeme to ke kostelu nahoru a za kostelem bude zase cesta dům. Tak, abyste si to prošli, že vy jste viděli kostel, vy jste tady. Ano. Kostel bude zavřený. Tak to bude zavřený, oni udělali, že tady měli rambají se, že tady jezdilo hromadu. A u těch, že tady smrděli, no. Tak udělali obchvat. A je pokšek. No jo, to jo. Je pokšek.
Křestic. Takhle by to šlo, ale křestička k tomu nevede žádná. A vevnitř by taky musel být k tomu středu prošlapanýho něco. Po... Tam nemáš jedno... Tam měla bouračku zkušku vezadu. Jo. Jo, a víte, co vedla do protokolu, a kvůli tomu nabourala. Protože vařila klevíky pustí a měla strach, kdyby se klevíky převařily, tak celá dohouta měla a to se nevěnovala zřízení a nabourala. Zapíchnete je kůž do země, dva provázky a prtínko. To prtínko je... Takhle se byl na půjde dolů, náměstí tam, náměstí, okolo kostele dolů. Ke škole, kolem kostela. Bude svatý Anny, to už budou zase chladná z ráno. To víš. Já jsem chtěla říct ráno. To už jdeme. Ale neřekl si kam. Je tam chodovar. Ale my musíme jít tohle pod tu svatou Annu, pod ní musíme jít, pod ní okolo rybníka. To jinak by se neviděli ten pramen, víš? Jo? No všechno, co potřebuje. Tam někdo peníze dovnitř. Třeba potřebuje, no, aby se mu něco splnilo. Tamhle koukám, že byl přetok. Že to tady... Jo, a teďko je tý vody málo. Teďko je tam. Takhle to je úplně. Já to nebudu. Děkuju. Já to nebudu, já jsem v obraze Boba. A musí se přitisknout. Hele, my jsme ho jako to, podívej, my ho teda objali. No, dobrý. Hele, my jsme se a teď tam... se musíte sladit myšlenka, pozor jo, na to. Oči zavřít oči. Oči. A jako vynechat se unášet, víš, tak tak ne, nám naveď nás na nějaký myšlenky. No já mám... Ano. Já jsem v životě uvěrku nebyl. Já jsem v Štajsku. Uděláme skupinku. Správně. Tak pojď německy. Německy, to mi pomalu vidělo německy. Tady udělají ty bednáří a tady dělají ty části růzky. Žeber. Jo. Oho, tak to budeš... tak my počkáme na tebe. Ale budu fáze, to jste se sem půjdu. Jo.
Mm-hmm.